alias Ilča Jurková se nám postarala o tuhle zábavu v dešti, nevím, jestli jste ji poznali. A samozřejmě k ním poprosím, aby jsme měli fotku. Aby jsme měli fotku i s jejich protihráčkama. Byly to dorostenky, paní Tlamková, paní Jurková, paní Zouharová a paní Ševčíková, takže všechny jmenované prosím na bednu. Pojďme! Doufám, že je ta bedna teda dost vystužená. Pan Jurka to určitě vystužil, takže všechny dorostenky to zvládnou na bednu. Koho to teda přivědali? Počkej, teďka. Moment, teďka. Na bednu, tam se vlezete. Ježišmarja, co to je za hospoda, když si nemůžeš ani zabékat. Pojď, teďka, pojď nahoru. Pojď za náma. Jsme nahoře, pojď, Strčil byste na mě, prosím vás. Jo.